Takže jo, já zdravím u našeho dalšího videa. Nakonec jsem se rozhodl, že to nebude ani ze lokál of Duty, že bychom mohli udělat v Minecraftu, proč ne? Takže jakoby pro vás teď zrovna nahrávám to video z Black Opsu. Nevím, je to 10 minut, co se vlastně nahrává, jako je, čím to teda nahrává, no. A já to vidím, že bychom se měli prokopat někam. Vypadá to, že se asi prokopem sem, to je to tady blízko vodiče. Takže já se sem budu prokopat, ale mám aspoň být takový brníčko. Jo, no to, co jsem vám chtěla říct. Vlastně nic vám nechtěla říct, já jsem akorát chtěla, je to, teda napište i po tuto video, jestli sám nechcete, fakt, jako napište. Splnil jsem podmínky, nemusíte být let's players, nemusíte, nevím prostě. Napište mi klidně na e-mail, mám e-mail cechy.088@seznam.cz. Napište mi fakt, protože my scháníme do našeho týmu a není tam, jsme tam zatím jako 3. A co si vlastně stejně, ne, vlastně neprší. No, to nebudeme řešit. No takže dneska jsem si pro vás teda připravila jsem si pro vás Minecraft. Protože fakt to byla ale ten multík, ten Black Ops. No nebyl multík, byl to Combat Training. No, Combat Training, to asi víte, že tam můžu dát dobrý skoro jakýkoliv bubečák. Ale já to dělám proto, že vás to baví. A teda, ne jakož protože vás to baví. Proto, že řeknu vám to takhle, jo. Třeba příklad. Prostě ten, jestli znáte Flygana, říká to úplně přesně správně. To radši natočím takhle pro vás nějaký video, než abyste byli pak tam někde třeba, řeknu, já jsem malý kluk, víte, že třeba tam budou psát nějaký, no to víš, to si malý kluk, ty tomu ještě nerozumíš, jako, vím to, nerozumím tomu, že jsem prostě něco od Flygana a myslím, že je to pravda. Prostě furt lepší, když takhle pro vás natočím video, abyste na ně kouknete, než abyste šli do hospody, nebo než abyste fetovali. A pak se z vás stali feťáci a byli byste bez všeho a bez peněz. To radši pro vás natočím takhle video, vy se na ně podíváte. Jako, já bych chtěl svoje let's play, jako svoji let's playerskou postavu dát někam dál. Počítejte to, že mám ambice, tak jako aby jsem se dostal jako je Melichar Oravec, si se znáte, jmenuje, je pod jménem flygun.cz. No, takže já vám to jenom takhle vysvětlu, abyste pak říkali, no to víš, ty tomu vůbec nerozumíš a tak. Toto jsem si vzal od Flyguna a Flygun, já nevím, jestli prostě, tak radši já to říkám takhle dopředu, že to právě bude to. A je mi, jestli mě budete hejtovat, tak je mi to úplně prostě jedno. Protože mě nějaký hejty jsou úplně jedno. Prostě lidi, teda spíš ne člověci, lidi jsou prostě, no, některý jsou úplně jakože strašný, prostě nenávidí někdo svět. To jako nesnáším, když někdo někoho hejtuje. Potkal jsem se s jedním, koukám na Mike, jak se ho jmenuje, Mike's Factory má asi ten kanál, nebo já nevím. Tak mi můžete poslat i ten jeho kanál. Fakt si to nepamatuju, mám pocit, že jsem mu dával odběr, ale na svým starým kanálu ten nejak nefungoval. Takže jako to je asi, no, to bych vám chtěl říct, proč tuto dělám. Já vám to řeknu takhle, dneska slavím svý 11. narozeniny, co jste mohli, což jako, nevíte, že mi je 11, ale víte, že je slavím, protože jsem to říkal v Black Opsách. Radši udělám tuto pro vás, než abyste teda fakt jako byli se někde ožralí, bez oblečení, přesně jak to říká Flygun, přesně úplně, prostě moje řeč, i mých rodičů. Prostě, myslím, že Flygun už není malý dítě, že už ví, co prostě dělá. Je to,
Flygun, prostě řekl bych, že ten s Mikem CZ vládne akčním střílečka. Takhle bych to vám chtěla asi říct. Koukám ještě i na na nějaký různý z Ameriky a stuty. Tam se mi líbí jeden, ale nevím teď přesně, jak se jmenuje. To když tak dám na nějaký jiný video, protože teď se mi to fakt nechce hledat. Já točím jenom chvilku před tu oslavu. Jsou teda 3 a pak ještě mám sestru, takže se jenom ze školky. Co to bylo? Ty vole, Skelly. Hej Skelly, tak pojď. Hej, s Krumpem by to asi nebylo moc dobrý, co? Tak s mečem už jo. Hej, hodil by se mi dost na ten, no nevadí. No, takže tuto video bude tak věnovaný Flygunovi. Asi takhle vám to řeknu. Bude to na mém kanále a bude to video pro Fly. Protože co napsali o Martin, to jsou prostě... Martyho, jako neznám ho na to, ale viděl jsem jeho nějaký pár videí, myslím, že tak si někdo podíval třeba na jednu noc, nebo ne, to nevím, asi je to na jednu noc. A tak je tam třeba z Martin 09, třeba nevím, Saints Row do Here, mám pocit, že točil, no a po mně je teď. No ještě nevím, naštěstí, ale jako tady se mi to moc nelíbí. Já se budu schovat do svý kopky. No. Takže to bych mu chtěl i trošku tak věnovat, že on má pravdu. On prostě... Já nevím. Prostě lidi si furt myslí, že my mladí jsme blbí. A pravda to není. Prostě... To, co Nova řekla o Martin. Jako Martyho jsem neznal, ale vím, že třeba jako Adam Míchal, koukal jsem na něj, nebo na Majka CZ. Vím, že to, co řekli, jako, že řekli, že rodiče musí být zdrčený, nebych chtěl vidět, kdyby jim umřel někdo z jejich rodiny, z blízkých, jako, prostě nevím, no. No, tak bych to, já už s váma rozloučím, protože už budu muset končit, takže čau.